Oba týmy vyhráli loni třikrát, jak Havířov, tak Vsetín. Poslední měření a podívejte se, je hnedka gól po 30 sekundách. S číslem 14, Jakub Babka. Viděl dobře Gorčíka, který mu zrovna střídal do tandemu na Pechance a to byla tyčka. Tady Lednický, ale trochu mu puk v rozhodujícím momentu utekl z té čepele. A ještě se tam Procházka si vybruslí a vybrusil si krásně a dává na 1-1. Takže domácí srovnali v přesilové hře. Pět, Alex Rašner a bude muset tvrdě tam bojovat. A tady je zapomenutý Sebastian Gorčík a vymetl nám tam pavučinku a nedal šanci Alešu Steskovi. Takže hráči si v téhle třetině už nezahrajou a chyba v rozehrávce. Radek Prokeš, 2-2, už měl v minulé přesilovce měl nabito a nepropálil a tentokrát tam vymetl tu pavučinu brance Davida Gáby. A 2-1 o přečíslení. Pěkná přihrávka Prokeše a... Mě docela překvapilo, že nešel střídat. Bartko má nabito a je to tady rozhodnuto. Jan Bartkos. Pro Vsetín využívá tuhle prodloužení a